Dobré jitro. Dobré jitro. Máno, nevíte, proč má pan Jára dnes tak mizernou náladu? Ale telefonovala Karstenová. Myslím, že se zase hádali. A proč, prosím vás, spolu chodí? Proto, aby se hádali? To kdybych já měla nějakého chlapce. Ale, koukejme na Madličku. Madlo, děvče, víš, co to je? Jsme pozváni k účinkování na sjezdu hudebních nakladatelů. Přijedou nakladatelé z Německa, Itálie, Švédska, Holandska, no, z půl Evropy. Tak co tomu říkáš? Jsem ráda, že už máte lepší náladu než prve. Ale ty přece víš, proč to bylo. No co dělat, viď, kamaráde? Jsi přece mým kamarádem, že, Madlo? Ty jsi už mi to uklidila. Ale máme málo času k nastudování. Víš, co to je? A víš, kdo to bude zpívat? Slečna Karstenová. Kde pak? Ty? Já? Mm-hmm. Ale to přece nemyslíte vážně, pane Járo. Slečna Karstenová je zpěvačka. Celý obsah je myšlen na zpěvačku tvého druhu. Nikdo to jiný nemůže zpívat než ty. Stačíš se to naučit? Když střídím vaše skladby, a to někdy jen podle not, musím přece vědět, co v nich je. A proto si je taky vyťukávám. No tak dobrá, zkusíme to.